Dneska je neděle 13.8. Máme krásný letní den a tak jsme se rozhodli, že pojedeme tady k jezeru a Trze a svezeme se lodí. Teď čekáme, jsme tady u přístaviště, no a čekáme na loď, aby jsme vyrazili. No, loď nám už připlouvá, máme to asi na hodinovou plavbu, tak si to užijem. V tomhle horku letním nejlepší být někde u vody. Buď se koupat, anebo vyrazit tady na loď. Tak se nalodíme a plujem. Tak jsme vyrazili tady z přístavu. Já říkám, je to asi na hodinu plavby, tak se necháme překvapit, co všechno tady uvidíme. Dneska s námi taky vyrazili Tomáš a Staňa. A jinak jezero Aterské jezero Česky je tady v tom regionu kolem Salzburgu největší jezero. Jeho délka je něco málo přes 20 km, šířka asi 4. Je to ledovcové jezero a maximální hloubka je 175 metrů, takže docela hluboký. Ale dá se tady koupat, že voda má 25 stupňů, takže taky bychom to chtěli využít a potom někde se jí vykoupat. Tak uvidíme. Jinak to okolí tady je nádherný. Takže paráda. Jinak celé jezero se dá taky objet autem a je to na délku, to je přes 50 km, takže docela slušný. Jinak jezero Atrze je třetí největší v Rakousku. Jako všechny tyhle jezera je tady krásně čistá voda, průzračná a je tady dokonce, se dá vidět až do hloubky 25 metrů, jak je čistá voda. Tady na jižní straně jezera je před náma vesnička se stejným jménem Atrze, jak je vidět na břehu, tam jsou letní restaurace a pro zajímavost, tady ty dva kostelíky, na který se díváme, tak ten šedej, tou šedou střechou, je katolický a tady s tou hnědou, to je evangelický kostel. Tak asi po 40 minutách jsme už na druhé straně jezera, kde jsou tyhle alpské štíty a za nimi je jezero Volganze, kam se chystáme zítra vyrazit. Teď se taky ještě tady trochu občerstvíme, dáme si něco dobrýho a já se pro dnes tady od jezera, nebo na lodi od jezera Atrze rozloučím. Tak ahoj.